Takže časáte dítě z dalšího videa a dnešní videa. Dali jste na tom videu speciál za 500 sub 10 lajků, takže tady máte víc pěny. Dělej! To nejde. Ty vole. Ono to je zaseklý, tak to musím pomalu. Ty musíš taky všechno pomalu. Ne, víc, ještě víc. Tam za to, dej to tam srovnej. Ještě víc. To je stříky. Lidi, máme zatím tohleto, ale to bylo minulé, toto ne, to ne, to málo. Ještě víc. Hodně, ještě moc. Ještě víc. Tady ještě taky. Ještě víc. Zatím za kloktát. Ty taky kloktáš všem. Už to byla škoda, kdyby to spadlo do trávy. Svým. Ještě víc. Tak jo, 3, 2, 1, teď. Počkat, cože? Hoši. Ty jsi celý upatlaný, já jsi taky. Hoši. Tak jo, lidi, druhá část. Nechaj, kde to je, hoši? Hoši, ještě víc lidi. Ano. Pro vás. To je málo, takže Kuba musí být hodně podstříkaný. My vám to pak ukážeme. Já ti to na... Ne, ukážeme, to uvidí na videu. Ou, to je dobrý tohle. Ještě. Ou, to prasklo. On toho ještě hodně. Ještě! Ty vole. Lidi, máme tu taky zatím takový bobek. Taky malý. To není bobek. Tady, do toho, tady mám ty prsty. To je jako všechno. Jo, můžeš. 3, 2, 1, teď. Takže jak vidíte, toto... Santa Claus! Lidi! Ještě se sbírají tyhle pěny. Tak jo. Jo, party! Lidi, jo! Dali jste 10 lajků! Nevím. A pokud chcete další video, jako je tohle, tak dejte 15 lajků. Ano, dejte 15 lajků. A ještě naposled. Au, no. Je mi to ukaž jim tam. Tam toho je hodně ještě. Mám ti to vystříkat na hlavu. No, jo, počkej. Ještě to není, Vytoč je to! To nejde. Rychle. Počkej, budem to vpr... Jaj! Dělej! Rychle! Hlava! Lidi, pojďte rychle! Hej, 15 lajků, teda 20 dcery! Ještě! Kuba, nechci tě! Ale nikdo na tebe kouká. Kdo? No Láďa, to je můj kámoš. Rychle, ještě víc na hlavu. Na hlavu, rychle. Dělej na hlavu. Oh, ono to ruplo. A to je jedno, to už je všechno. Vypni to, dělej to video.